Tak rád jsem přijmul výzvu od mého kamaráda Aleše Durďáka. Samozřejmě výzvy se musí přijímat. Na vozíčku jsem nikdy neseděl, je to úplně kouzelný pocit a doufám, že nezmizím. Tak pojďme do toho, buď se vybourám, nebo nevybourám. Čekal jsem teda ještě slalomovou dráhu. Ale nevím, jak se řídí. Já si trošku pomůžu, pardon. Jo, finálová rubinka. Tam je sloup, pomoc! Pomoc, prosím Výborný zážitek, doporučuju každému. A abych aspoň někoho sem donutil přijít, tak jsem do diakonie zvu na slováckou výzvu. Opětovně Standu Blahu, místo starostu, který už jednou výzvu dostal, ale zatím neuskutečnil, tak doufám, že bude chlap, pochlapí se a přijde. Dál bych nominoval jednoho z nejlepších, nebo vlastně úplně nejlepší akvapark v Uherském Hradišti, takže ředitele akvaparku v Uherském Hradišti Jirku Durďáka. Dlouho jsme se neviděli, zdravím tě, Jiří. A další, kdo mě tak napadl, a jsou fajn, moje kamarádky, holky z knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana z dětského oddělení. Tak taky budu rád, když sem dojdou. A třeba něco přečtou. Tak se mějte kouzelně, čau.